Která z vás je Dorota? Amádio. Milosti. Proč nás vyrušuješ? Má paní, nesu hrozné zprávy. Baron Záboj z Třemšína byl přepaden a zabit při své cestě na letní sídlo. Tenhle voják je jediný, kdo masakr přežil. Tak ty jsi přežil. Kdo vás přepadl? Jen to řekni. Byli to oni. 7 loupežníků. Jak to, že zrovna ty jsi jim vyvázl? Byl jsem hned na začátku boje zraněn do nohy, má paní. Nemohl jsem dál nic dělat. Lituji toho. Lituješ toho? Nemohl si nic dělat. Ficko! Zaplať hrdinovi, kolik si zaslouží. Pijavice to jsou! Pijavice tohohle kraje! Tohohle lidu! Lidu, jehož jsem ochránkyní! Musíme se jich zbavit na dobro. Když dovolíte, milosti, mám i jednu velice dobrou zprávu. Zjistil jsem, že s tou bandou lupičů spolupracuje i jedna vesničanka. Prozradila nám, jak přežít vstupní souboj a stát se tak členem bandy. Máš moji pozornost, Amádio. Přiveď mi Jana Bracha. Za hodinu, ať se dostaví do mé komnaty. Obávám se, milosti, že má oklekání souboj na krvavém paloučku. To stihne. Brach je v soubojích vždycky rychlý. Poslal jste pro mě, má paní? Jsi má poslední naděje, Brachu, pokud nemám zapálit celý hvost. Určitě jsi slyšel o posledním kousku té chamradě. Ano, má paní. A co s tím hodláš udělat? Má paní, nechápu, kam tím míříte. Amádio. Jsi jediný hřebec v mém stádě, Valachu. Kdo jiný by dokázal naplnit mé plány? A o jaké plány jde? Staneš se loupežníkem. Proženem ti hlavu olovem. Pod dubem tvý kosti zakopem. Do větví jak vítr zalezem. Rozbijem ti hlavu železem. Stůj! Jsme moc těžcí. Musím odložit hovno. Hoďte to přes palubu za jízdy, vašnosti. Nezastavím, dokud nevyjedeme z lesa. Dělej, co přikazuju. Les je dlouhej. Brr, ne tak nahlas. To jste si vybral dobrý místo na sraní. Co pak nevíte, že tyhle vozdy jsou revírem 7 loupežníků? To jsou hrdlořezové. Když nás chytnou, tak... Já vím moc dobře, co se stane, když nás chytí.
Jejich vůdce Záhoř je člověk bez svědomí. Prej po něm jde i sám ďábel. V boji mu není rovno. A nejvíc padeno má právě na šlechtu. Tu by nejradši vyhladil celou. Právě proto jsem převlečený za čeledí na ty hovado. Tohle je přepadení! Jsem jít vystrat. Odříznutí krk slepička! A to jsem ty stará na strávy! Kolik tam mám? Jen si vem ten měšec. Tohle je náš revír. Pytláky nestrpíme. Proč si zakrýváte tvář? Stydíte se za svou živnost? Nebo vám náš les nevoní? Loupežníku, slyš můj hlas. Dnes se chci stát jedním z vás. Jak si přeješ? Za mnou. Až dojde na souboj, musíš si vylosovat správného soupeře. Musíš si vytáhnout prasečí čelist. Patří Johanu Grázlovi. Je zraněný a nemá dost sil. Všichni ostatní jsou nebezpečné partie. Nechceš se měřit se sekerou Juraje Jánošíka. Ani s šavlí Roni, dcery loupežníka. A už vůbec ne s Lotrandem. Lotrem intelektuálem. Otec ho poslal k učení do kláštera, kde se stal nejlepším z mnichů zabijáků. Snad nejhorší volba je Vilém, strašný lesů pán. Nedostižný šermíř, co miluje riskantní kousky. Říká se o něm, že byl popraven za otcovraždu. Svou popravu ale přežil. A Runcajs zastřelil by tě dřív, než by souboj vůbec začal. Ten šílenec láduje do pistole žaludy. A jedním z nich prostřelil srdce i kníže pánu z Jíčína. Losuj. Nahraď jednoho z nás. Nebo zemři.
prasečí čelist, ta je tvoje grázle, není-liž pravda? Prasečí čelist je moje. Ale tohle není prasečí čelist. Tohle je... Lidská čelist. A to znamená, že bojuješ se mnou. Poberte lup. Tady jsme skončili. Proženem ti hlavu olovem. Dem. Pod dubem tvý kosti zakopem. Pistolí do palice, palicí do sadnice. Dem. Prach a broky zase nabijem. Mám přinést barvidlo na vlasy? Co jsi to řekla? Já jsem myslela na ten šedý vlas. Šedý vlas? Jaký šedý vlas? Já ti dám šedý vlas! Táhni mi z očí, ty čumko! Zrcadlo, musím s tebou mluvit. Zdravím vás, má krásná přítelkyně. Již tolikrát jste mě přivolala? Pokaždé jsem uchvácen. A pokaždé si mi pomohl. A co pak vás trápí tentokrát? Práska pod okem? Šedý vlas? Ano, to všechno. Neměla bych se tolik rozčilovat, za dnešek mi přibyly 3 šedé vlasy. Potřebuju, aby si mě zase celou omladil. Tak se na to podíváme. 3 vlasy? To jste na sebe mírná. Vrásky kolem úst? Bejval pevnější. Na bocích ubrat. Prsa přifouknout. Křečový žíly. Povadlá kůže. Že by knír? Dost! Nechci to poslouchat! Řekni jen cenu, já ji zaplatím. Cena bude vysoká. Chci výběrové kusy masa, ze kterých čpí hřích na stón. Chci duše 7 loupežníků. Přiveďte mi je sem a zapte je. Nejvíc ale stojím o záhoře. V pekle už pro něj mám jedno velmi speciální místečko. A co za to? Nic míň než krásné tělo. Navždy. Chcete přece být nejkrásnější. Potřebujete to. Já získám nádherně prohnilé duše. Bude to oboustranně velmi výhodná dohoda. Brzy je tu budete mít. Brach to zvládne. Brach je teď prostřená tabule pro červy. Nerozčilujte se. Není to dobré na srdce. Pokoušet se infiltrovat nemá smysl.
přesto je cesta, jak se k ním dá dostat. Žena. Podni kudlu do břicha! Koukni, zdali nedýchá. No a co když dýchá? Tak ho podni znova do brucha. Takhle se naposledy odrovnal, když pustili Cipíska z basy. Hej, puso! Pojď sem! Potřeboval bych s něčím píchnout! Tak si ho strž do úlu. Pokud vím, dnes je středa, ty máš ještě 2 dny čas. Nechy. Dnes jí čeká Záhořovo lože. Jo, středa! Záhořovo je tam třeba. Asi mě v pátek bude bolet hlava. Ten, co jsem ho dnes zabil, toho za náma poslala ona. Chtěl si vytáhnout Grázlovu prasečí čelist. Věděl, že je zraněný, byl na nás připravený. Ale my jí ještě ukážeme, s kým si zahrává. Dnes je středa. Proč se mnou vlastně nechceš nic mít? Jsi pro mě jen členka bandy? Mít k tobě silnější vztah než k ostatním by mi zatemňovalo úsudek. A navíc nejsem slepej. Vím, co děláte s Vilémem po nocích a co budete dělat, až ode mě teď odejdeš. Záhoři to... Nech si keci. To je porušení pravidel a za to je smrt. Ale dokud děláte oba svoji práci, tak je mi to jedno. Ale jestli se něco posere, budu muset vynést soud. Jsi zpátky brzy. Nechtěl. Nikdy nechce. Dnešní noc patří nám. Strašný lesů, pane. Víš, že kdyby nás spolu chytili, tak by nás zabili. A taky vím, že je nám to jedno. Úplně jako Jarmila. Tahle ta ženská. Stejnak se mi nechce líbit. Kyselá? Prečo? Ta nikomu nič nepovie. Nemaj strach. A to je paní Roňa s panem Jánošíkem. Pojďte dál. Dlouho už jste u mě nebyli, jen co je pravda. Vše je připraveno. Poslušte si dle libosti. Máš. A už drž hubu. Trafíme tam sami.
konečně. Mně je to ľahké se na teba pozerať celý posratý týždeň a len čakať, až mě podržíš. Ty jsi vážně romantik. Ale jen když máš zavřenou hubu. Hrdličky už jsou v hnízdečku. Říkal jsem žij! Hej na salaši, vojáci nabiju. Hej na salaši, hledám svoju milu. Hej na salaši, vojáci nabiju. To bylo ochot. Zoberu. Hej na salaši, hledám svoju milu. Hledám sekeru. Na co čumíte? Na něj! Hej na salaši, vojáci nabiju. Hej na salaši, hledám svoju milu. Hej na salaši, vojáci nabiju. Mňa zoberu. Hej na salaši, hledám svoju milu. Hledám sekeru. Puste ho! Nebo ho sejmu! Spouta! Tak Ratěle, smyslele. Ty můj milý Ficko. Moc dobrá práce. Za tohle si zasloužíš mi políbit ruku. To je ale pěkná tvářička. Žádné vrásky. Pevné boky. Na to už jste si odvykla, co? Však tobě ta krása taky povadne. Třeba až ti Ficko vydloube oči. Nebo vyláme zuby. Milosti, naše drahocenná neteř.
Její milost. Anna z Budětic právě dorazila. Drahá teti, to bylo tak vzrušující. Přihodila jsem si přes sebe ten lentuch, aby mě ta banda loupežníků nepoznala. Přesně, jak jste mi napsala. Ráda vás vidím, drahá Ano. Ale nemyslíte, že by vás prozradil účes? Možná. A co pak je tohle? Páni, pravý loupežník. Přesně, jak jsem si ho představovala. Podívejte se, jak je vysoký. A jak je svalnatý. A jak je chlupatý. Velký, silný divoch z lesů. A tahle ta divoženka. Neskrotná a toužící po svobodě. Je cítit jak hárající fena. Mohli bychom je nechat? Aby se spolu... Ficko! Tuhle odveď do želáře. Jeho vyslechnu. Doufám, že mě omluvíte, má drahá. Konečně jsme spolu sami, zbojníčku. Počúvaj ma dobre, grovka. Moje telo si kľudne zober, ale môjho ducha to nezmrzačíš. Jak je to dlouho, co žiješ v lese? Utíkáš před spravedlností jako zvěř před psy. Jak je to dlouho, co si naposledy spočinul v pokoji beze strachu, že budeš druhý den viset? Teď si budeš moci konečně odpočinout. A budeš odpočívat velmi, velmi dlouho. Podívej se jí do očí, štěstí se na tebe otočí. Podívej se ty na ní, než přijde slunce. Máte vzácný dar milosti. Jak je dokážete takhle uhrnout? Všichni muži jsou stejní. Vždycky jsem si s nimi mohla dělat, co jsem chtěla. Děkuji vám za ochutnávku. Kdy bude další chod? Jen co sklapne past. Loupežníci svojí milou jistě nenechají na pospas. V černém lese růže ztracená, kurtizána zlatem placená, na svůj osud posteskám si. Má kartu šťastná, kde pak ty jsi? Na svůj osud posteskám si. Má kartu šťastná, kde pak ty jsi? Poslouchejte! Juraj ani Roňa se ještě nevrátili ze včerejší vycházky. Není po nich ani čuchu. Kyselá. Je to tvý, Grázle. Proč by se tady Janošík nechával v jaru? Můžeš ji nechat, Runcajzi. Z místači dovím přesně, co se stalo. Kyselá lhala. Oba byli odvlečeni na zámek.
kvůli tobě. Roňu čeká poprava. Vím, na co myslíš, Záhoři. Jsi ale obeznámen s tím, že zaútočit v 5 na zámek plý vojáků je chromyslné? To je evidentně to, co hraběnka chce. Ale pro naše zbraně to budou hody. Půjdeme si pro výprask. Ne. Půjdeme si pro smrt. Ale pokud to neskusíme, dáme tím všem zprávu. Zprávu o tom, že už jsme to vzdali a přenechali vládu mrchožroutům. Já jdu s tebou. Já jdu taky. Hraběnku vykuchám a nacpuj do Jitrnic. Nakonec, i když pomřeme, lidi o nás budou vyprávět příběhy a večerníčky ještě 200 let. Přemýšlel jsi alespoň o nějakém plánu útoku? Mám plán, jak ovce pozvou vlka na hostinu a ještě ho vřele přivítají. Grázl musí zajistit, aby se nám nedostalo pozornosti dřív, než o ní budeme stát. A to bez střílení. Lotrando dovnitř pronese zbraně. Mniši jsou tiší. Kdo by je prohledával? Rumcajs je nejlepší střelec a na hlavní terč bude střílet on. Má ale jen jeden pokus. Jestli dostanou Viléma, je ámen se všema. V pravou chvíli se pustí do vojáků, jak do svýho táty. Jak dlouho ještě budeme čekat na popravu té zbojnice? Jánošíka jste si popravila sama, v tichosti. A nikdo nic neviděl. Myslím, že pokud lid připravíte o tuto šťavnatou podívanou, že vám to jen tak neodpustí. Lid mi nemá co odpouštět. Já jsem jejich paní a Roňa bude vyset, až budu chtít já. No jistě, samozřejmě. Ale neměla byste se s ní alespoň malinko pochlubit? Přeci jenom máte ji tady zavřenou a nikdo ani neví, že tady je. Nechci, aby si z ní ta Luza udělala mučednici. Když já se ale budu muset vrátit zpátky do Vídně. Je to pro mě hrozná představa, že bych o tu popravu mohla přijít. V skutku hrozná. Je tady voják z posádky v Kamenné. Prý zajali samotného Záhoře. Co? Doutková? Počkej tady, prdelko.
Ha, loupežník! Co? Jak to zbaštil. Láďa Křivák, starý bašťoun. Ať přijde seržant Chabera. Trh skončil. Pošlete pro její milost. Tohle se jí bude líbit. Jak se ti tohoto podařilo? Záhoř je známý svou nepolapitelností. Pane, našli jsme ho v městském hostinci. Nasával tam jak bušek z Velhartic. Jak mohl takhle polevit v ostražitosti? Ale pokud to je pravda, odměna bude značná, povýšení samozřejmostí. Děkuji, pane. Největší odměnou by pro mě bylo, kdybych mohl kořist předvést před její milost osobně. Tak to bys chtěl, vojáku? Řekni mi své jméno a hodnost. Karl Mohr, vojín. Neviděli jsme se už někde, vojíne More? Je to možné, pane. Nejspíš jste si mě všiml při výcviku, než mě převeleli. No dobrá. Vyřídím její milosti, že žádáte o audienci. Děkuji, pane. Žádnej chlap z něj netáhne. Vždyť tvrdí jako prase. Nejspíš se to v tom ztratilo. Záhoř. Je známý tím, že ho na chlasta děvky nenachytáš. Tak ho nejspíš drtilo to, že přišel o svoje kumpány, pane. A odkud víš, že jsme zajali ostatní loupežníky? Hraběnka dosud nic neoznámila. Pracha broky, jak to, že jsou dvě? Na to se vyser! Pál! To je ale úlovek. A na kterou? To bude poprava. Pál! Zamkne záhoda! Stůj! Opevněte to! Okamžitě přiveďte další posily! Dejte vědět posádce ve vesnici! Stávej, Čubo, však ne, paní ještě posloužíš. Zatím tě odvedu tam, kde tě ta bakáž nenajde.
to už nemám kolena. Slezany! Zamířit! Na můj povel! Tuše! Obsazeno. Najděte zajatce. Já si to vyřídím s hraběnkou. Hráš tuhle! Všichni zahoďte zbraně! Dobře! Řekni nazdar! Loupežníku, slyš můj hlas! Já se chci stát jedním z vás. To snad ne? To se smí? Chce souboj. Musíme mu ho dopřát. Tak si pro mě pojď, loupežníku. Konec hry. No, koho z vás mám zabít? Koho bych si měl vylosovat? Ronu ne. Naši Růžičku. To by naši loupežníci přes srdce nepřenesli. Tady nenasitu, taky nechci. Ten má zas moc elánu. Ale Vilík, ten by za to stál. Alespoň vás bavím té otravné romance. Což o to, že dovádí z 6, ale že jednomu dává víc? No co čumíš, když byla s tebou, myslela jen na něj. Co to meleš, smraďochu? Na svůj osud posteskám si. Má karto šťastná, kde pak ty jsi. Rumcej si. Jdi bojovat. Tohle si vyřídíme potom. Počkej, Záhoři. Nechci tě prosit o svůj život. Vím, že mi jej stejně nedáš.
Dnes si mě pokořil před celým mým dvorem a porazil si mě jednou provždy. Ale chci ti dát něco, co by mělo patřit pánovi této země. Víš, Záhoři, že jsem tě vždycky obdivovala. To, jak jsi dokázal udržet autoritu. A nikomu ses nepoddal. Je to škoda. Za jiných okolností bychom spolu mohli dobít svět. Tak pojď. Jen se dívej na to zrcadlo, dívej. Je tam někdo, kdo by se s tebou chtěl seznámit. A je to ještě větší ďábel, než jsi ty. Rád tě zase vidím, Záhoři. Zbraň! Podejte mi zbraň! Tohle je jeho boj. Tak kamarádi, jsem jedním z vás. Ty svině. No co pak? Chtěl jsem hříšné duše. A ta vaše, no ta je přímo výstavní. A ty, Záhoři, ty mi neunikneš. A až tě chytím, tak si tě vychutnám jako nikoho. Budu žrát tvoje játra každý den. Znovu a znovu. No. Dost bylo keců. Proč jste mu nepomohli? Proč? Protože jsi ho milovala. Já jsem tě varoval. Ne. To jsi neměl. Ser na to. Teď musíme vypadnout.
Žádná jiná cesta odsud není. Tak se připravte. Budeme dělat to, co nám jde nejlíp.